zahrám takový slalom, jo? Jo. Mám, dejte tu hadici do toho vysáče. Jo, mám to zapnout, jo? Dobře. Zapni to. Dobře. Já tady takovou slalomovou dráhu. No a musíš, rozumíš, tou hadicí takhle projet kolem jak křupek, ale nesmíš žádnou vcucnout, rozumíš? Jo, takhle. Jo? Jasný no, ti? Tak pojď, pojď, jo? Mrkejte, jo, hele, zapínám, no. Jo, pozor. A... Tak jde. Tady? Jo, dobrý, ne? Ale... No, tak dej fant. Počkej, a co když někdo z nás třeba nebude chtít dát fant, tak musí zaspívat? No. Nebo v obojí. Filipe, spíš? Co pak to jde? Vy to je řev jak přikrvení v zoo. Oni tam luxujou. Asi jo. Čau, láska! Čau, láska! Halo, halo, můžete trochu ubrat? Ne!